Ahoj, tak vás vítám dalšího houbařského videa. Tentokrát jsem se vydal do Jizerských hor, kde vlastně jsem byl u jedné říčky, plus vlastně tady kousek takový menší rašeliniště, kde jsem se byl podívat, jestli tam náhodou nebudou růst nějaký zajímavější houby, které třeba jen tak nerostou, a třeba zase, aby to bylo houbově zajímavý do videa. Plus vlastně teďka vlastně před pár dny nebo před nedávnem jsem našel dvě takové vzácné nebo celkem vzácné houby vlastně ze sídliště a blízkého okolí, takže ty si taky ukážeme. No tak ačkoliv rozlitý choroše úplně jako neumím, tak tady to je naštěstí celkem asi dobře poznatelný druh. Ještě se musím zeptat, ale vypadá to na vzácnější bělochoroš placentový, který je v černém seznamu ohrožených druhů, takže si zkusím ukázat detail a jestli to potvrdí, tak určitě nález, který rozhodně potěšil. Tak ukážeme si detail. Vlastně tady ty rozlitý choroše, to teda nejsou zrovna moje parketa, úplně se v nich nevznám, protože vlastně drtivá většina se dá rozlišit pouze mikroskopicky. Každopádně tento druh se dá celkem dobře poznat, tak se na tyto on, ale ještě se radši zeptám. Takže bělochoroš placentový je vzácnější druh vlastně rozlitého choroše, který roste na jehličnanech, nejčastěji na smrku, případně vzácně na listnáčích. Je v červeném seznamu ohrožených druhů jako ohrožený druh, takže nález se určitě potěšil. A jestli se to skutečně potvrdí, tak určitě jsem velice rád, že jsem tento druh našel, byť teda, jak jsem řekl, tato skupina hub není úplně moje parketa, ale tento druh se naštěstí dá snad celkem dobře poznat, takže jestli se to potvrdí, tak vzácnější bělochoroš. Vlastně bělochoroš placentový, který je v černém seznamu ohrožených druhů jako vlastně ohrožený druh a má takovou specifickou barvu, díky tomu se dá vlastně i poznat, takže super, jestli se to tady potvrdí. No a teďka se nám tady na sídlišti objevila pravděpodobně vzácnější voskovka, a jestli se nemýlím, mohla by to být voskovka žlutonoha, protože ty plodnice, co se tady vytrhnou, tak mají žlutou bázi třeně, tak zkusíme se tady tu největší vytrhnout. A jestli se teda potvrdí, tak to určitě. Jo, je to tady vidět, takže opravdu to vypadá na voskovku žlutonohou, což je teda nález vzácný, tak to je paráda. Tak máme štěstí, ukážeme si tuto vzácnou voskovku, takže vidíte takový nahnědlej klobouk, ten klobouk může vybledávat, tady vidíte zbíhaný lupeny a tady hlavně vidíte takový nažloutlej třeň. Tato voskovka sice v černém seznamu není, ale roste vzácně na nehnojných loukách, takhle na podzim. Podobná může být vlastně voskovka na fialovělá, která nemá takhle vlastně ten žlutou bázi třeně. Každopádně tato voskovka je vzácná a určitě mi udělala velkou radost. Takže jsem rád, že tady na sídlišti se dají najít i takhle vzácný voskovku, jako je voskovka prostřední, nebo takhle vlastně voskovka žlutonohá, která ačkoliv černému seznamu není, tak je teda vzácná. Takže nález určitě velice potěšil a jsem rád, že jsem tady tu voskovku tady našel. No a ještě doplnění k této voskovce. Tato voskovka je teda celkem vzácná, každopádně se zdá, že si objeví nové lokality této houby a jsou teda voskovky ještě vzácnější, každopádně tato voskovka je celkem vzácná. To, jak jsem čerpal z atlasu, kde se uváděla vzácnost plus vlastně od pana Dvořáka vlastně z přednášky o voskovkách. Co se týče červeného seznamu, tato voskovka zatím není, každopádně má se vlastně červený seznam aktualizovat a tam už tato voskovka být měla, takže děkuju za informaci paní Tejklové. No a hned tedy máme kousek lese první nález, jedná se o hřib sametový, což je takzvaná podzimní babka. Je to vlastně hřib z okruhu hřiba žlutomasého, který ale dorůstá větších rozměrů, snad nebude už plesnivý, uvidíme. Jo, už je trošku plesnivý, napadený do hubem, ale myslím si, že vlastně postačí k tomu, aby jsme si tady tu hubu určili. Tak ukážem si detail klobouku, tady vidíte, že když je tady ta huba velká, tak nemá rozpraskaný klobouk. Tady vidíte ještě takový ty růžový tóny na klobouku, plus tady ještě takhle na kraji. Pokud se podíváme na pory, tak tady vidíte, že tato huba už je napadená nedohubem zlatovýtrusným. A tady vidíte vlastně červenou třeň. Tento hřib roste celkem hojně. Většinou teda od září, ale občas dokáže růst i dříve, říká se mu podzimní babka. Nejvíce se mu daří v kyselých bučinách, ale dokáže vyrůst i pod smrky. A právě se to okruh se pozná díky tomu, že tady ten hřib vyrůstá celkem velkých rozměrů nebo na takzvané babky a taky vlastně, že nemá rozpraskaný klobouk. Jinak je samozřejmě taky jedlý, ale taky samozřejmě může být napadený, jak vidíte, tady nedohubem, případně může být červivý. Takže máme tady jen tak pro zajímavost hřib sametový. Určitě si myslím, že taky řada z vás tento hřib zná. Jedlá takzvaná podzimní babka, která je z tady těch babek i celkem dobře poznatelná.
No a ještě takhle pod zimu tady máme štěstí opět na vzácnou kyjanku purpurovou, takže si určitě ukážeme detail, je to určitě houba, která mi určitě udělá radost, protože houba je vzácná a v červeném seznamu ohrožených druhů, tak si jdem ukázat detail. Tak ukážeme si takhle, ono to asi jinak moc nepůjde, takže kyjanka purpurová, vzácná kyjanka, která roste vlastně pod smrky na, ve vyšších polohách na podmáčenějších lokalitách, je taková vlastně, vidíte, taková růžovo-fialová. Pokud je teda, jakoby může být i vybledlejší, ale tady vidíte, že taková ta růžovo-fialová tady je. Tady ta, je teda, tady ta kyjanka je teda vzácná, v červeném seznamu ohrožených druhů jako ohrožený druh. Možná se někde uvádí jako jedlá, každopádně není vydatná a vlastně samozřejmě se, by se neměla sbírat kvůli, kvůli vzácnému výskytu. Takže určitě tato kyjanka je teda nezaměnitelná, určitě udělala opět velkou radost, takže vzácná kyjanka purpurová, nezaměnitelná a vzácná houba. No a taky nám tady roste velká skupina lakovky ametistový, nebo lakovek ametistových, je to houba, která je i jedlá, tak si vodní pojďme něco říct, je to prakticky houba, která se nedá zaměnit. Tak ukážem si detail klobouku, tady vidíte fialový klobouk a vmáčklej střed, což taky častokrát ty lakovky mají. Tady vidíte fialový lupeny a fialovou třeň. Tady ta houba, pokud vlastně nevybledává, ona potom vybledává, ale pokud je takhle krásně fialová, tak se dá poznat, je prakticky se nedá s ničím zaměnit. Tady ta houba roste velice hojně, jak listnatý, tak viličnatých lesích, je teda jedlá, sbírají se pouze kloboučky. Já jsem ji teda zkoušel, že mě extra, spíše bez chutí, jo, že mě nějak jakoby chutnala, se říct nedá úplně, ale vlastně je jedlá, takže samozřejmě sbírat se dá. Tak jsem rád, že tady na to rašeleniště se vyplatilo jít. Máme tady kozák barvoměný nebo šerozelený se mu říká, který právě takový typický pro tady ty rašeleniště a vlhký lokality pod břízama, tak si ho pojďme ukázat. Tak musím mít takhle tady ruku, abych trošku držel borůvčí a mohli jsme si tady nafotit nebo spíš natočit samozřejmě tady toho kozáka, takže jedná se o kozák barvoměný nebo šerozelený a jsem rád, že aspoň mám tady nějakou, nebo jsem našel nějakou houbu typickou pro nějaký rašeliniště nebo vlhký oblasti. Tento kozák je v červeném seznamu ohrožených druhů jako téměř ohrožený druh, ale až tak vzácný není, uvádí se roztroušeně, každopádně určitě není tak hojný jako třeba kozák březový nebo kozák třeba šedohnědý. Tento vlastně kozák je typický pro nějaký vlhký lokality, tady jsou tady to rašeliniště pod břízou a má, pozná se tak, že má takový skvrnitý klobouk, jak vidíte, a vlastně na bázi třeně vlastně by měl modrozelenat, každopádně já ho trhat nebudu. Tento kozák je jedlý, já bych ho teda super nezbíral, přece jenom to není úplně běžný druh, bych řekl, takže kozák barvoměný, kozák černého seznamu, který teda až tak vzácný není, ale jsem rád, že tady na tom rašeliništi mám nějakou typickou houbu právě pro tady ty vlhké oblasti. Uvidíme, třeba si náhodou kozák bílý, ten by potěšil ještě víc. No a taky tady máme špunta hřiba kováře, tak se ukážeme zase jednou kluka ušatýho a jdem si ukázat detail. No ukážeme si tady toho hřiba kováře, myslím si, že to je hřib, který je určitě veřejně známý a samozřejmě jedlý, teda samozřejmě po tepelné úpravě, kdy vlastně vyžadována tepelná úprava minimálně 15 minut, kdy vlastně zasedovat tento hřib může způsobovat žaludeční potíže. Tento hřib teda roste velice hodně jak v listnatých, tak v jehličnatých lesích. Je to vlastně jeden z nejčastějších hřibů, kdy vlastně se dá už třeba nalíct dubnu, pokud jsou vhodné podmínky. Spolu vlastně hřibem dubovým je to nejčastnější hřib. Co se týče záměny, dá se zaměnit za hřib koloděj, který vlastně má na tření síťku. A ten roste vlastně v listnatých lesích nejvíc asi pod lípama. Třeba i klidně na sídlišti, jak jste viděli, není to vyloženě lesní druh, dá se najít i vlastně třeba na sídlišti klidně pod lípama. Potom by to teoreticky tady mohl být třeba hřib kříšť, ale tak ten samozřejmě nemá klobouk hnědej, ten má takový šedej. Na tření má taky červenou síťku a vlastně pory samozřejmě nemá červený, ale má je žlutý. Tento hřib je teda nejedlý, vlastně pro hořkou chuť. Takže máme tady krásného kováře a jsem rád, že tady vlastně takhle krásně roste. Tak nejvíce samozřejmě potěšila tady samozřejmě kyjanka purpurová opět. Jsem rád, že jsem tady tu vzácnou houbu našel.
Pak teda samozřejmě sídliště, to teda byla ta voskovka žlutonohá, která je celkem vzácná, a ten bylochoroš placentový, nebo se mu říká pornatka placentová, tady ty houby, takže určitě tyto houby potěšily. Plus samozřejmě tady, co jsem různě našel, takže to dám do videa nějak to ze sumíru, protože těch hub bylo celkem dost, samozřejmě do tohle videa, aby se to nevešlo, tak to dám třeba někdy příště, nebo prostě třeba někdy v zimě a tak dále, když třeba houby nebudou moc růst, aby třeba se to trošku vyplnilo. Takže pokud se vám toto video líbilo, určitě budu rád, pokud dáte like, odběr a komentář, a doufám, že se uvidíme někdy příště u dalšího videa z houbařiny, třeba zase z nějakého jiného místa. Tak se mějte a najděte hodně hub. Ahoj!